Akce! 3, 2, 1, teraz Čau! sme tu. Díváte se na očko na další díl pořadu Natoč si svůj klip. Sme tu asi po 1007 roku a chceme znova a znova z vás urobiť hviezdy. Tenhle fenomén se vrací zpátky na obrazovky očka, pokud vy máte doma jakýkoliv videa, domácí, kiksy, faily, šup sem s tím, protože my dva z vás uděláme slavný. Ako my dva, ako Roman a ja. A Linda. Unodos, tak sa volá priestor, kde sme teraz na návšteve. V tomhle pořadu nebudeme dělat hvězdy jenom z vás, ale taky vám ukážeme, kam se dá skvěle zajít zapařit. Keď hovoríme o tých hviezdach, tak my nie sme víli, my nedokážeme zázraky. To znamená, že vy nám naozaj máte poslať niečo, čo by bolo podľa vás najlepšie, aby sme ukázali. Tak to, co uvidíte za mnou chvilku, rozhodně není nejlepší. Je to duhová víla v podání roku asi 1972. A my vám to ukazujeme preto, aby ste vedeli, ako to naozaj robiť nemáte. Tak ne. Koukej, kapky se koulí, mám jich na dlani víc než ty. Sypaní vod, Já ptám se tě, jsou-li tvým dlaním mé kapky vhod. pokud se deště dotýká, já Vím, že jsem hloupá, chtěl jsem jen říct, máš se mnou jen trápení. ty přece víš, Je duha nám stoupá, září musíme blíž. jsme krásně promočení. Koukej, koukej, duhový sám. Koukej, koukej, duhový bál. A na tom bále chybí král. Co si budeme nalhávat, tohle video může natočit někdo, kdo je totálně pod obraz, nebo na něj koukat někdo, kdo je totálně tej. Takže ideme na to, ne? Ale my vám teraz ukážeme, ako sa to robí má, ale keď sme vám ukázali, ako sa nemá, tak vám ukážeme, ako sa to má. Aspoň v případě těchto z těch luxusních koktejlů, kde je a tonik. Tak pojď nám to ukázat, tak to vypadá. Jinak držíme barvičku, všímáte si, zde růžová. Tohle to pila Hanka Zagorová, když jí bylo asi 18 a No a hned potom jsem robila dala- tu pesničku. Přesně, za Štefana Margitu. Počkej, operní pěvec potom dává takový vejšky jak nikdo. Ale naozaj, čo som vám chceli povedať je to, že ukážeme vám, ako sa to robiť má. To znamená, že vybrali sme pesničku, ktorá je naozaj známa a ktorá má videoklipy po celom svete. Podľa mňa každý štát urobil k tomu nejaký videoklip. Nuceno říct, ne štát, ale ľudia. Ľudia z toho štátu, napríklad. A přesně o to jde i v našem pořadu. Vaše videa posíláte k nám, my je zveřejňujeme, vysíláme na očku a díky tomu se stáváte stejně slavnými jako účinkující z klipu Happy Pharrella Williamse. Tak, takže proste si urobili svoje videá a zase sa vracíme k tomu, lebo ja sa držím témy a preto my sme vybrali dve z tých krajín, z ktorých sme. Ano, sestříhaný klip Pharrell Williams Happy v podání československých performerů. Nech sa páči. It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. Hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without
Ja som tak strašne happy. Jsi nějaká unavená, ne? Lebo to bola jízda, ne? Malinko přiostříme. Podíváme se na snowboardy, skoky a luxusní jumpy. To je co? Tak nás kúkajte. No, tak čo to bude? Mix toho nejhoršího, co jsme nazbírali. Fakt? Videový kali. Ne. 2krát. Tak jo. Páni a paní, vím, jak se ruší žál. Já tíhnu duší jen k Lady Karneval. Šrekovi nesmím skřížit krok, pro něj jsem pouhej úchylos, pro Šárku pořád jen zvlhlej jsem. Ain't got anywhere to do. What you said to me, what you said to me. Follow me, I'm gonna sing that piece of shit for little losers. Pick it up, pick it up, pick it up, man. Come on. Dovolená, doba klidu i hrádek, pokoj i zmatek je dovolená. Bitva o metr půdy, o slova nudy je dovolená. Vše, co aniž to chápem, uteče kvatem je dovolená, dovolená. Some people need to have somebody when the edge of surrender's inside. Teď na hajzlu jsem já a je to úžasný. Hovna padají, hovna padají. Takže čo sme sa dnes naučili? No asi evidentně dobře zpívat a tancovat. Napríklad. A ešte? A taky to, že se vyplatí posílat vaše videoklipy sem k nám na očko, protože z vás uděláme hvězdy a hodně divoký hvězdy. No, takže posílajte a my vám ich uverejníme. Vidíme sa zase o týždeň. Čau. Čaute. Nemáš něco k pití?